Pálava je krásná v jakémkoliv ročním období, i za každého počasí. A my vám ukážeme 3 místa, která stojí za to navštívit a podívat se z nich na tuto krásnou část Jižní Moravy. Vítejte! A první místo, na které se podíváme, je rozhledna Slunečná. Rozhledna se nachází v nadmořské výšce 225 metrů u Velkých Pavlovic. Zaparkovat je možné přímo pod rozhlednou, jinak k ní vede žlutá turistická trasa, naučná stezka zastavení v kraji Vína a Meruněk a cyklotrasa. Rozhledna byla postavena v rámci programu přeshraniční spolupráce Slovenská republika - Česká republika 2007 až 2013 s projektovým názvem Rozhlédni se a poznávej. Zahraničním partnerem se stalo slovenské město Senica, se kterou Velké Pavlovice udržují přátelské vztahy a dokonce mají mezi sebou smlouvu o spolupráci. Projektantem rozhledny se stal inženýr Martin Novák ve spolupráci s inženýrem Antonínem Olšinou. Základní charakteristikou rozhledny je její atypický tvar, nezvyklé vychýlení do strany směrem k Velkým Pavlovicím. Otevřena byla 8. května 2009. Z rozhledny je možné vidět na Velké Pavlovice, Němčičky, Bořetice, Pálavu, ale také i při dobré viditelnosti na Brno, Hodonín, Břeclav a Novomlýnské nádrže. Jinak rozhledna je celoročně přístupná bez vstupného a na vyhlídkovou plošinu, která je 15 metrů nad zemí, vede 75 schodů. Pod rozhlednou je i občerstvení, které je otevřeno od dubna do října, a to jen za pěkného počasí. Pro naše další zastavení jsme se přesunuli nad obec Kobylí, kde nás čeká tato rozhledna. Jmenuje se Stezka nad Vinohrady. Stezka nad Vinohrady se nachází na Kobylím vrchu v nadmořské výšce 334 metrů nad obcí Kobylí. Vede k ní zelená turistická stezka a zaparkovat je možné pár set metrů pod rozhlednou hned za obcí Kobylí. Rozhledna byla navržena místním rodákem Jiřím Vojtěškem a Jakubem Rolečkem z brněnského ateliéru Kio for Design. Výstavba proběhla od července do října roku 2018. Otevření rozhledny proběhlo 27. října 2018. Rozhledna má tvar spirály o délce 65 metrů, která se na 19 ocelových pilířích zvolna zvedá do výšky 7,6 metrů. Její nesmírnou výhodou je, že je bezbariérová, takže i s invalidním vozíkem či kočárkem se dostanete nahoru. Zajímavostí je i to, že spirála má výseč 334 stupňů, což je nadmořská výška Kobylího vrchu. Podle architekta Vojtěška kruh představuje životní cyklus přírody a symbolicky odkazuje na růst obce Kobylí. Nejvyšší bod rozhledny je zakončen skleněnou stěnou, takže jak budete stoupat spirálou nahoru a dívat se kolem sebe, nezapomeňte se dívat i na podlahu, a když už se budete dívat kolem sebe, tak z rozhledny uvidíte pohoří Chřiby, Bílé Karpaty, Malé Karpaty, Lednicko-Valtický areál a za dobré viditelnosti Rakouské Alpy. Samozřejmě je vidět i Děvín i Pavlovské vrchy, jinak rozhledna je celoročně přístupná bez vstupného. A až budete scházet z Kobylího vrchu dolů, uvidíte kostel svatého Jilí ve Vrbicích a
právě Vrbice vám doporučujeme navštívit, protože se v nich nachází soubor pseudogotických vinných sklepů, které vytvářejí kouzlo spolu s vinohrady Jižní Moravy. Kromě vinných sklepů tu najdete i repliku původního větrného mlýnu, které tu stávaly v obci. Na památku osvobození obce za druhé světové války byl postaven pomník na vrcholu Stráž. V jeho blízkosti je umístěno dělo z druhé světové války. Jedná se o německý protitankový kanon PaK 40 dráže 75 mm. Kostel svatého Jilí byl zbudovaný v letech 1913 až 1920 v pseudorománském stylu. Vysvěcen byl 10. října 1920. Kostelu dominuje věž vysoká 36 metrů. A třetí naše vyhlídkové zastavení je vyhlídka Hradištěk. A tady uvidíte Pálavu v plné své kráse. Hradištěk najdete u vrcholu Zímarky nad městem Velké Bílovice. Parkovat je možné přímo u vyhlídky, jinak sem vede naučná stezka mezi vinicemi ve Velkých Bílovicích i cyklotrasa s označením Habánská. Kaple svatého Cyrila a Metoděje, Václava a Urbana byla postavena v letech 2001 až 2002. S myšlenkou postavit kapli na uměle vytvořeném vršku sahá až do roku 1945, kdy tato myšlenka vznikla v hlavách obyvatel Velkých Bílovic a tak základní kámen byl vysvěcen již 8. září 1945. Kapličku zdobí řezby od Jana Chovana ze Slovenska a malby na stropě představující 4roční období v práci vinaře jsou dílem Bohumila Bortlíka ze Starého Podvorova. Vstupní bránu ukoval František Macinka z Velkých Bílovic. Antonín Zapletal z Velkých Bílovic veškeré práce řídil a má největší zásluhy na stavbě kapličky. Svěcení kaple proběhlo 19. května 2002 a nachází se v nadmořské výšce 254 metrů. No a to je z dnešního putování po Jižní Moravě a po Pálavě vše. Odebírejte nás, sdílejte nás a nezapomeňte se těšit na další výlet. Nashledanou.